Ještě si budu uklízet pokoj. Pokoj uklízet. Slibuješ? Opět po roce se velké žernoseky na čas proměnily v pekelnou show. V rámci mikulášských oslav dokonce vedení obce předalo celou radnici čertům a andělům. Jednou v roce si tak totiž žernosečtí mohou zajistit, že budou všechny jejich děti hodné. Po roce jsem navštívila opět obecní úřad ve Velkých Žernosekách, jmenuji se Karmína. Zastupuji tento den starostku obce Velké Žernoseky. Mám za sebou svůj tým pekelníků, andělé se budou slétat, takže celý velikánský tým. Každé místo v žernoseckém pekle mělo svůj jasný význam a úkol a nabízelo i lepší části, kde se dokonce dalo tančit a užít zábavu. Andělská diskotéka ve vrchní části obecního úřadu, pak máme recepci, kde budeme proklepávat děti, jejich hříchy, co za celý rok provedli. Pak máme taky nápravnu hříšníků, kde zavíráme děti a napravujeme je. Takže všechny děti vyjdou tady z pekla jako napravený a budeme mít všechny děti v Žernosekách hodný. Ve Velkých Žernosekách ale samozřejmě myslí i na ty hodné děti, které péči pekelníků nepotřebují. Společně s těmi napravenými si na konci své mikulášské pouti mohli užít zaslouženou odměnu. Ty rovnou pošleme do nebe k Mikuláši a můžou říct svoji básničku, nebo co mají připraveného pro Mikuláše, písničku, nebo cokoliv, a dostanou mikulášský balíček. Následovat bude rozsvěcení stromku na návsi, opékání buřtů a celý den si užijeme. Mikuláši, pojď už k nám! My sice víme, že máš svátek až později, ale my už jsme byli trošku netrpěliví, tak jsme si pro tebe došli. My jsme k vám přišli z